Zdravím diváky a posluchače YouTubeového a podcastového kanálu Housebot Petra Horkého. Je tu další zvláštní vydání věnované válce na Ukrajině. Hodně se diskutuje o tom, že je Putin válečný zločinec, že je agresor, anebo naopak, že zcela legitimně a oprávněně chrání své obyvatele, či dokonce zachraňuje svobodné republiky Donbas nebo Luhansk. Bez ohledu na to, k jakému táboru se stavím já, a já vnímám Putina jako zločinného agresora, ať máme mezi sebou jasno, zajímalo mě, jak to je z hlediska mezinárodního práva. Když to někdo řekne nad pivem hospodě, je to celkem fuk, ale pokud se to objevuje v médiích, pokud to říkají oficiální představitelé různých úřadů, je podle mě dobré mít v tom jasno. Moc si vážím toho, že si udělal čas expert na mezinárodní právo docent Vladimír Balaš, místopředseda ústavně právního výboru parlamentu České republiky a také vyučující na právnické fakultě Karlovy univerzity. Ještě před začátkem klasické zaklínadlo, pokud nám dáte like anebo odběr, pomůžete nám v lepších pozicích na vyhledávačích. Předem díky moc. A pokud byste chtěli tento kanál podpořit ještě víc, přidejte se mezi předplatitele na www.patreon.com/petrhorky, anebo můžete poslat dobrovolné vstupné na účet, který se vám ukáže během přehrávání. Díky moc. Teď si pojďme poslechnout, jak se mezinárodní právo staví k institutu války a jak ve světle mezinárodních smluv vypadá Vladimír Putin a jeho spolupracovníci. A v tuto chvíli na druhé straně našeho internetového spojení je pan docent Vladimír Balaš. Já vám přeji dobrý den. Vy jste poslancem parlamentu České republiky, jste místopředsedou ústavně právního výboru a vyučujete na právnické fakultě Karlovy univerzity. Z těch klíčových vašich schopností vyjmenoval jsem vše správně? No já nevím, jestli jsou to nějaké schopnosti, tím poslancem jsem spíš náhodou, protože jsem byl vykroužkován, aniž bych byl na nějakém volitelném místě, ale snažím se teda, když už si mě voliči vybrali, tak se pro ně snažím udělat něco pozitivního a protože jsem právník, tak se snažím dbát na srozumitelnosti a jasnosti těch právních předloh, které přijímáme, nebo mezinárodních smluv, že mimo borem je hlavně mezinárodní právo. Ale jako, že bych věděl všechno o mezinárodním právu, to taky ne. Já se to rád učím pořád, to je takový celoživotní koníček. Learning by doing. Já si velmi cením toho vašeho upřesnění. Skutečně má jít spíš o vaše funkce, než o vaše schopnosti. Tam věřím, že by to bylo mnohem jako košatější téma, kterým se probírá. Já jsem vás požádal o tento rozhovor proto, že vlastně v kontextu s ukrajinskou válkou a s putinovskou agresí a útokem na Ukrajinu se velmi často v novinách objevují termíny jako válečné zločiny, válečný zločinec, agresor, měl být před mezinárodní tribunál, nevyhlásil válku, přepadl Ukrajinu. To je v emoční rovině, proč ne? Ale v právní rovině každé z těch slov má nějaký konkrétní kontext a je buď oprávněně, anebo neoprávněně využíváno. Já bych byl velice rád, kdybychom se během tohoto našeho povídání mohli alespoň některých těchto témat dotknout. Takže jestli to zkusím taky bez emocí a zkusím to nějak právně vysvětlit. Ale počkejte, teď je to emoce, ale teď se vracíme k exaktnímu právnickému jazyku. Protože je pravda, že bez emocí se to asi zvládat nedá. Prosím vás, pane docente, existuje něco jako spravedlivá válka? No ten koncept, to je něco, co se objevuje podle mě už ve starověkých civilizacích a myslím si, že nejvíc tomu asi přispěli Římané k tomu konceptu spravedlivé války. A je to, u těch Římanů teda ta spravedlivá válka se mohla vést, když někdo ohrozil Římskou říši, když třeba zabil jejich vyslance nebo porušil smlouvy, a ty smlouvy nebyly většinou rovné v tom Římě, a nebo když se spojil s nepřáteli Říma, tak to byly důvody spravedlivé války. Bylo zajímavé, jak to vypovídali v tom Římě, to bylo součástí Jus Sacrale a měli na to takový speciální sbor kněží, feciálové se jmenovali, a ti, když vyhlašovali válku, tak se dopravili na hranice Říma a toho státu, který, nebo toho celku, který porušil ty pravidla, a zakopli zakrvavené kopí za tu hranici a tím ta válka byla vyhlášena. Zda jazyk tvrdí, že si tam udělali piknik, že sežrali ty oběti, ugrilovali si, pohostili se a jeli zpátky. Už ale ty prameny neříkají, jestli to musel být někdo z toho státu protivníka. Ale on se to většinou dřív nebo později dozvěděl, ti Římané tam vtrhli. Ale ten koncept jako existuje a rozvíjel se i během křesťanství.
ale a vlastně dospělo to až do současné doby a teď v uvozovkách spravedlivá válka je v rámci sebeobrany nebo v rámci donucovacích opatření Rady bezpečnosti. A nebo do jisté míry v případě, když se nějaký národ domáhá a může válkou práva na sebeurčení. Takže to jsou nějaké základní a ostatní druhy války jsou považovány za protiprávní. Všechno ostatní je v rozporu s mezinárodním právem, ale je to něco, co se objevuje až po druhé světové válce v chartě OSN, v tom tradičním mezinárodním právu. Válka jako způsob řešení sporů byla nejenom legitimním nástrojem, ale taky legálním. Ale to se postupně začalo měnit. Postupně byl větší tlak na to, aby se spory řešily pokojnými prostředky. A takový zlom až se objevuje někdy na přelomu 19. a 20. století, kde na dvouhákských mírových konferencích, které kodifikovaly válečné právo, tak se ty státy rozhodly přijmout dvě úmluvy o pokojném řešení sporů. A tam teda válka nebyla ještě zakázána, ale byla omezena s tím, že je to jako poslední možnost po té, co jsou vyčerpány všechny ostatní prostředky, které ty úmluvy nabízely, a to tedy zejména diplomatické. Jinak ta první úmluva založila vlastně stálý rozhodčí soud, kde se řešily spory judiciálními prostředky a z té druhé až po první světové válce se objevil stálý úřad mezinárodní spravedlnosti jako vlastně nejvyšší soudní orgán Ligy národů nebo Společnosti národů. A pak mezi první a druhou světovou válkou je takové jako období, kdy se snažili tu otázku dál posouvat a takovým významným dokumentem byl Briand-Kelloggův pakt, který se jmenuje po francouzském ministru zahraničních věcí Aristidu Briandovi a Franku Kellogovi, americkém state secretary, ministru zahraničních věcí, a ten zakazoval útočnou válku. A vlastně z toho, ale bohužel to bylo špatnou dobu, na špatném místě a už to nedokázalo čelit té krizi, která byla v těch letech, o rok později vlastně ekonomická krize, která vedla k sociálním problémům, ty vlastně do čela Německa postavili, no, vynesli Hitlera a té druhé světové válce ten zákaz nezabránil, takže se to řešilo až po druhé světové válce, no během druhé světové války, nejprve v rámci takzvané Atlantické charty a pak like-minded state, ty státy se připojily k tomu dokumentu podepsanému Churchillem a Rooseveltem a vlastně pak rozpracovali tam těch 8 bodů, které tam jsou a mimo jiné tedy vzniklo i OSN jako nástupce, do jisté míry nástupce Společnosti národů a Mezinárodní soudní dvůr jako hlavní orgán toho. Takže je to, ten vývoj je takový jako složitější. V současné době by ta válka sice měla být zakázána, ale když se podíváte zpátky, tak vidíte, že od přijetí chapky OSN tak na světě nebyl den, kdyby se neválčilo. Tak já si to zkusím nějak seskládat, abych to nějak byl schopen jako úplný laik se v tom orientovat. Tím pádem válka a termín jako spravedlivá válka, tu máme již po staletí, po tisíciletí a pro dnešní dobu je důležité se opřít o úmluvu z Hágu, to je začátek 20. století, opřít se o ženevské konvence, o ženevské úmluvy a vytvoření OSN. No, ještě ne tak úplně. Pokud jde o ty války, tak ty hákské mluvy nezakázaly, ale ty státy měly povinnost smluvní nejprve řešit své spory pokojnými prostředky, diplomatickými nebo judiciálními, a teprve, když se během půl roku nepodařilo vyřešit ten problém, tak mohli i legálně sahnout k použití síly. Uh-huh. Takže je to jako na takové té línii mezi tradičním a soudobým mezinárodním právem je to takový drobný předěl, kdy se začíná formovat to soudobé mezinárodní právo, kde už je zakázáno použití ozbrojené síly k řešení konfliktu. Ale ještě to úplně nezakázali, to pak pokračovalo dál. Ten další milník byl v tom roce 28, ten Briand-Kelloggův pakt, a teprve charta OSN definitivně zakázala použití síly v mezinárodních vztazích. A nejenom použití síly, ale také hrozby silou. Takže válka i válečné zastrašování v dnešní době už samo o sobě je porušením mezinárodního práva. No, i hrozba silou už je porušením mezinárodního práva.
Takže v dnešní době, on se tuž objevoval ze Spojených států, to zaznívalo po 11. září, obranná válka. To je pouze komunikační. Sebeobrana je legitimní způsob použití síly a můžeme, známe tedy buď individuální nebo kolektivní sebeobranu. Každý napadený stát se má právo bránit, je to považováno za přirozené právo. A v Charta OSN má mechanismus, že ten stát, který je napaden, tak se brání, zároveň to oznámí Radě bezpečnosti a ta by měla podniknout další kroky, vyzvat zejména toho útočníka, aby s tím jednáním přestal eventuálně a pak třeba reparoval i škodu, kterou způsobí. Ale bohužel ta Charta má tu jednu vrozenou vadu a to je to veto, kterým disponují stálí členové Rady bezpečnosti, těch je 5. A do jisté míry je trošku možná v současné době škoda, že mezinárodní společenství nerespektovalo mezinárodní právo v okamžiku, kdy se rozpadl Sovětský svaz a přiznalo nástupnictví Rusku, včetně členství mezi stálými členy Rady bezpečnosti s právem veta. A kdyby to bylo Československo, tak by nám nic takového nepřiznali. Žádné nástupnictví. A my jsme, přestože Československo bylo zakládajícím státem, tak Česká republika i Slovensko muselo znovu žádat o přijetí do OSN. Rusko nemuselo, přestože ten původní subjekt zanikl. A v zásadě to bylo do jisté míry v rozporu s těmi pravidly mezinárodního práva, které se týkají sukcese do mezinárodních smluv. Ale to je jen tak na okraj. K tomu se určitě ještě potom budu chtít o chvíli později vrátit, protože ta situace z tohohle úhlu pohledu nesmírně zajímavá. Ale teď bych se chtěl pobavit o tom zahájení války na Ukrajině, tedy tomu vpádu ruských vojsk. Tomu předcházel konstrukt nebo proklamace toho ze strany Putina a jeho administrativy, že v Luhansku a v Donbase, které obě dvě oblasti uznal tedy aparát Ruska za platné republiky, pokud jim tak jako jediní na světě, že tam dochází k vraždění Rusů. Genocidě Rusů tedy dokonce. A pokud se nemýlím, tak byly uzavřeny vlastně bilaterální smlouvy, že pokud tyto státy, které uznalo pouze Rusko, požádají o vojenskou pomoc, pak Rusko je přijede zachránit. Říkám to správně? Ano. Tu záminku jste popsal krásně. To je něco podobného jako napadení radiostanice Úglivice. Na začátku napadení Němců Polska, ano. Vlastně tak, ale myslím si, že v tomto případě, já nevím, si myslí to Rusko, že takový argument uspěje nebo neuspěje na mezinárodní úrovni. Není to opravdu asi nic jiného než ta záminka, ale ještě, než se k tomu dál ještě vyjádřím, tak jenom chci říct, že pokud je o vyhlášení války, tak to bylo upraveno jednou z těch hákských úmluv, které byly přijímány, konkrétně třetí hákskou úmluvou z roku 1907. Ta je úmluva o počátku nepřátelství a ta stanoví, že vypovězení války má být nějaký deklarovaný akt nepřátelství, kterým se oznamuje, že mezi znepřátelenými stranami nastal válečný stav. Ale tím, jak ta válka útočná byla zakázána, tak se to ustanovení stalo obsolentním a v zásadě, když nemůžete zahájit válku jenom jako v rámci sebeobrany, tak nemá smysl nic vyhlašovat. A pokud je o to, co jste říkal, o tu záminku Ruska, tak on to vypadá směšně ještě víc, když se podíváme, a oni skutečně argumentovali s tou genocidou, tak existuje úmluva o zabránění a potrestání zločinu genocidia z roku 1948. Ten koncept, ten je docela zajímavý, ten vytvořil polský právník židovského původu Rafael Lemkin. A to byl právník, který praktikoval v Polsku, tedy před válkou. Během války přišel téměř o celou rodinu na té Haliči a byl poradcem právním Američanů Norimberského tribunálu a pak učil mezinárodní právo v Yale. A zajímavé, že vystudoval teda právnickou fakultu ve Lvově, stejně jako jiný významný poradce, a tentokrát Britů, Herr Schlauterpacht,
který zase je autorem konceptu zločinu proti lidskosti. A to je docela zajímavé, že tahle ta oblast nějak přitahuje takovéhle atrocity, takové ukrutnosti a já tomu vůbec nerozumím. Asi fakt je to špatně položený, ale pokud jde o tu genocidu, tak tam ta záminka zaútočit kvůli tomu je naprosto v rozporu s jakýmikoliv pravidly mezinárodního práva, protože je povinnost řešit spory pokojnými prostředky a ta úmluva o zabránění potrestání zločinu genocidia v článku 9 dokonce dává pravomoc Mezinárodnímu soudnímu dvoru řešit spory o výklad a aplikaci té úmluvy. A mělo-li Rusko jakékoliv pochybnosti o tom, co se tam děje ze strany Ukrajinců, tak mělo povinnost řešit ten spor prostředky, kterým se zavázalo v té úmluvě, protože žádnou výhradou nevyloučila pravomoc toho Mezinárodního soudního dvora pro posuzování sporů, které vyplývají z té úmluvy. Takže když si to z toho budu zase, zkusím si to přeložit do jazyka laika, tak vlastně záminka, kterou Rusko nebo putinovská administrativa použila k vyhlášení, no k vtrhnutí na Ukrajinu, je v podstatě nepřijatelný konstrukt, který ale i kdyby byl platný, tak stejně porušuje mezinárodní smlouvy, které se prostě zabývají otázkou genocidy a lidských práv. Možná, že do jisté míry by tam mohli zasáhnout v případě, kdyby tam opravdu byly prokázány vážné porušování té úmluvy o zabránění potrestání zločinu genocidia, jakoby preventivně, ale to tam rozhodně nebylo. A teď vlastně Ukrajinci to obrátili a u toho Mezinárodního soudního dvora zažalovali Rusko nebo žádají Mezinárodní soudní dvůru, aby rozhodl, jestli skutečně došlo k porušení té úmluvy z jejich strany a naopak jako viní Rusko, že zneužilo tohoto nástroje právního k tomu, aby opodstatnilo, ospravedlnilo ten svůj agresivní čin. Takže, to je velmi zajímavé. Ještě bych se chtěl zeptat, byla válka? A ještě vlastně to Rusko se obracelo, ještě tvrdilo, že se brání. A zcela opravdu, nechápu, cynicky tvrdí, že postupuje podle článku 51 charty OSN, která mluví právě o té individuální sebeobraně. A to teda opravdu je vrchol cynismu, protože na Rusko nikdo neútočil, navíc si těžko lze představit, že by Ukrajina, která zdaleka neměla tak silnou armádu, že by útočila na cizí stát. Takže on vlastně jenom zneužil těch dvou loutkových republik, které tam pomohlo vlastně vytvořit v rozporu s mezinárodním právem k tomu, aby ospravedlnil ten svůj krok. A to je teda opravdu velmi slabý argument z té ruské strany, to možná i ten Hitler postupoval chytřej než ti Rusové. Ale obojí teda strašný, musím říct. Teď jsme se dostali oba dva, myslím, blízko k těm emocím, ve mně to začalo taky bublat, že to je... Ne, ale já tomu rozumím, protože mě se začaly drát na mysl slova jako zcela bezcharakterní a podobně, a to do toho právnického světa asi nepatří, ale možná si mohu dovolit říct, že to je až tragikomické okupovat část země, v okupované části si samozřejmě vyhlásit dvě republiky, s těmito dvěma republikami si pak sám se sebou vlastně uzavřít smlouvy a na základě smyšleného konstruktu tyto dvě země vytvořené násilnou okupací jet zachraňovat tak, že zaútočím teď už plnou silou na suverénní stát. To je opravdu to je neuvěřitelné. No a proto je dobré, že ta Ukrajina vlastně požádala ten Mezinárodní soudní dvůr, aby tu věc vyjasnila, jestli se zakládá to tvrzení na pravdě a navíc teda požádalo předběžné opatření v tom smyslu, aby Rusko přestalo tedy pod touto záminkou útočit na Ukrajinu. Tak myslím si, uvidíme, to řízení už bylo nařízeno na 7. 8. u Mezinárodního soudního dvora, ústní jednání tedy. Ukrajinci se dostavili, Rusové měli dostavit 8., nedostavili se, poslali tam své vyjádření a namítají nedostatek pravomoci, což si myslím, že asi toho soudu neprojde, ale uvidíme. To je pozoruhodné, takže Rusové řekli, že Ukrajinci páchají genocidu na ruském obyvatelstvu v Luhansku a na Donbase. Ukrajina
Ukrajina požádala Mezinárodní soud, aby se tím začal zabývat, zda se to tedy doopravdy děje nebo ne. A Rusové se odmítli tohoto soudu, který by tady vlastně se měl dovolávat jejich práv, se odmítli účastnit. Přesně tak. Takhle to je. Je to úplně směšný. A oni se samozřejmě bojí, protože ten Mezinárodní soudní dvůr teoreticky by mohl začít zkoumat, jak to tam skutečně je, takže by mohl třeba požádat o vytvoření nějaké fact-finding commission, nějakého vyšetřovacího orgánu, nezávislého, neutrálního, a ukázalo by se nad jiné, že to je opravdu jenom konstrukt. Ale ti Rusové, oni se chovají stejně na svých hranicích v Osetii a v Abcházii, obsadili zcela v rozporu se svými mezinárodními závazky Krym, takže já si myslím, že nevěří nikdo, já vůbec nechápu, komu ten Lavrov s Putinem lžou neustále ty nesmysly a proč to dělají, protože to přece normální člověk nemůže něčemu takovému věřit. Jako jsou, mají posluchače i u nás, bohužel, ale jako racionálně přemýšlející, kriticky myšlející člověk, který má alespoň základní logické uvažování, když si dá dohromady, o co jde a jakým způsobem ti Rusové postupují, tak jim nemůže přece věřit, jako ty historky. Já se tady dopustím hypotézy z mého oboru, tedy z mediálního světa, kde bych očekával, že toto je hlavně komunikace Putina směrem dovnitř do Ruska, kde je schopen opravdu velmi razantním způsobem kontrolovat distribuci informací, ale je to samozřejmě dohad, to budeme schopni jasně rozklíčovat a podložit o něco později. Jo, pak teda, to je pravda možná, ale na druhou stranu já teda nechápu, proč do Ruska, proč se nechová trošku jinak a co ho vede k té válce, protože to, co udělal, tak ho nepoškodí jenom tu Ukrajinu, ale poškodí samozřejmě i to Rusko, naštěstí teda proto, aby to Rusko přestalo ukončilo ty své aktivity agresivní, tak je třeba samozřejmě přijmout nějaká protiopatření a ty se dotknou těch Rusů v konečné fázi, alespoň trochu, to musí samozřejmě pocítit, protože jinak asi toho Putina nic nepřesvědčí. Myslím si, že největší šance je, že ho přesvědčí sami Rusové, a že ho teoreticky, že se ho zbaví, protože pro ně bude takovou velkou zátěží. A mimo jiné tedy ještě pro dokreslení, když on zve muslimské teroristy v boji za záchranu Slovanů, tak to vypadá opravdu velmi komicky. A takových věcí, které v té mozaice jsou, které nedávají vůbec smysl, těch je opravdu hodně. No. Označení Volodymyra Zelenského z židovské rodiny za fašistu. To jsou opravdu jako, člověk by řekl, že to je vytržené z filmu od Monty Pythonu, kdyby to bohužel nebyla tragická realita tedy. Ještě bych měl jednu otázku. Byla válka na Ukrajině vyhlášena? Vyhlásil Putin na Ukrajině? Já si myslím, že nevyhlásil, ale jak jsem říkal, to ustanovení té třetí Haagské úmluvy jako není obsoletní, protože on to ztratil význam, protože agresivní válka je zakázána. Takže on jenom zahájil tu agresivní válku, nic nevyhlásil, pochopitelně. Dokonce zakazuje říkat, že to je válka, že jo, tak je to spěc operácia. Možná by se Tolstoj divil, jak přejmenoval Vojnu a mír, ale on vlastně neustále jako v tom narrativu ruském je, že to není válka, že to je speciální operace, která má denacifikovat Ukrajinu a zabránit spáchání genocidy. Ale všechno je to zjevně pouze špatně formulovaná záminka. Vy jste říkal, že jste mediální expert, tak no, jakou byste dal známku za to, co předvádí jako na mediální úrovni? Za mediální experty bych opravdu označil jiné osoby. Tady jen jsem se opřel o to, že to je obor, ve kterém se nějakých 20 let pohybuji, ale hodně na praktické úrovni a teoreticky relativně krátce. To si myslím, že máme výrazně větší osobnosti. Tam opravdu jako se nevydávám s takovou jistotou. Ale pravda je, že určitě jako vůbec práce s informacemi, mediální komunikace a šíření dat, které oni chtějí, je jedno z témat, na které se určitě chci zaměřit a už na něj domlouvám respondenty, protože to je téma nesmírně pozoruhodné a nerad říkám, že si myslím, že zbytek světa by se od nich, co se týká šíření jejich informací, tak by se zbytek světa mohl učit. To teda... To já si rád poslechnu, tak to dejte vědět. Rád vědět. Jestli dovolíte, rád bych se ale vrátil k vašemu oboru, protože to, co říkáte, je nesmírně zajímavé.
Tím pádem můžeme říci, že to, na základě čeho Rusko napadlo Ukrajinu, se opravdu neopírá o jednoznačný právní výklad, který by vypadal, že by mohl obstát. Celé to vypadá jako spíš tragikomický konstrukt, je to tak? Naopak je to jednoznačné, že to nemůže obstát, tak. Ano. Je to naprosto smyšlená věc a navíc a porušení těch pravidel, pokud jde o řešení sporů, zejména pokud jde o genocidu. To je zcela zjevné. A navíc je to teda porušení jak obyčejového mezinárodního práva, tak různých mezinárodních smluv a minimálně třeba i té charty OSN. A to, čo se dopouštějí představitelé Ruska, tak skutečně se dá kvalifikovat jako zločin agrese. Ruské představitele do jisté míry chrání to, že Rusko není smluvní stranou Římského statutu, to je statut, kterým se vytvořil Mezinárodní trestní soud, takže a mají imunitu personální jako představitelé státu, alespoň někteří tedy, Putin zjevně. Takže jeho stíhání z tohoto hlediska za tento zločin je asi velmi složité. A už se objevují třeba hlasy, třeba významný profesor mezinárodního práva britský Philip Sands, který je specialista právě na mezinárodní trestní právo. A shodou okolností je taky z toho Lvova, ta rodina, o kterém jsem mluvil. On napsal krásnou knížku, doporučuji, East West Street, a popisuje právě tu situaci a říká, jestli se ten Lemkin s tím Lauterbachem tam mohli potkat taky na té univerzitě. Moc krásná knížka. A tak ten se kloní k tomu, že patrně by bylo třeba vytvořit nějaký ad hoc tribunál, stejně jako tomu bylo v Norimberku nebo v Tokiu. Lze už na základě toho, co jsme si doposud řekli, vyvozovat, že tedy Putin je válečný zločinec, nebo zatím by to byl jen konstrukt? No já si myslím, že pokud o ten válečný zločin, to je trošku jiná kvalifikace, to se spíš dopouštějí vojáci, kteří se přímo účastní těch ozbrojených akcí, takzvaní kombatanti a jejich velitelé, ale to se Putin sám neúčastní a samozřejmě, kdyby se hájil, tak bude tvrdit, že žádný příkaz k tomu, aby bylo ostřelováno civilní obyvatelstvo, civilní cíle nebo jaderné elektrárny, že nedal. A asi by se to trošku hůř prokazovalo, ale nepochybně rozpoutal tu válku, takže se dopustil zločinu agrese. A to myslím, že má definici. To je zajímavé, že ten zločin agrese, ta skutková podstata je uvedena v článku 8 bis toho Římského statutu, toho, čeho ti Rusové nejsou smluvní stranou, ale vychází to zcela z rezoluce valného shromáždění z roku 1970, kterou tam předložil Sovětský svaz, včetně té definice. A to je přesně to, co oni porušují. To je taky takový paradox docela. To je úžasné. Chtěl bych se vás teda tím pádem říct přímo v tuto chvíli o Vladimíru Putinovi, že je to válečný zločinec, nelze. Jako čistě ne, on se dopustil zločinu proti míru a bezpečnosti, ale ne válečného zločinu. To je jiná skutková podstata a týká se to porušení pravidel humanitárního práva. Abych to vysvětlil, to válečné právo v tom širším slova smyslu se skládá ze dvou částí. Jedno se označuje jako jus ad bellum, tedy právo, subjektivní právo státu sáhnout na válce jako prostředku řešení sporů, a jus in bello, to je právo v té válce. To jsou pravidla, která se týkají ochrany obětí ozbrojených konfliktů a dovolených nebo zakázaných způsobů a prostředků vedení války. A to jus in bello, toho se pak dopouštějí ti kombatanti, tedy to jsou ti, kteří skutečně se zbraněmi se přímo účastní válečných operací. Ale to ten Putin není. Putin se dopustil porušení toho, co se označuje jak jus ad bellum a co je zakázáno. To je agresivní válka. Takže jako představitel toho státu. No, takže můžeme si říct, máme tu jeden institut a to je tedy agresivní válka, která takhle prostě je. Údajné vysvětlení oprávněnosti této války absolutně neobstojí. To je jeden institut. Druhý institut jsou válečné zločiny, kterých se mohou dopouštět. Snažím se neopírat se o informace z médií, ale zůstat v té hypotetické rovině, pokud to zatím žádný soud neprokázal, kterých se mohou dopouštět přímo vojáci na tom bojišti.
Ano, vojáci, jejich velitelé, a kdyby se prokázalo, že ty rozkazy k tomu porušení toho humanitárního práva v tom širším slova smyslu, to jus in bello, vydal Putin, tak by samozřejmě mohl být považován také za válečného zločince. Pak to je institut zločinů proti lidskosti. Co to je? Zločiny proti lidskosti jsou zločiny, které se páchají v mírových dobách většinou. A jsou to zločiny, které jsou taky chráněny zejména nederogovatelnými ustanoveními ve smlouvách o lidských právech. Když se podíváte na pakt o občanských politických právech z roku 66, tak tam těch prvních ustanoveních to máte stejně tak v Evropské úmluvě o lidských právech. A zločiny proti lidskosti jsou porušením jiného typu smluv než ty válečné zločiny. Zatímco ty normy mezinárodního humanitárního práva tak obsahují ochranu nebo pravidla, která chrání oběti těch ozbrojených konfliktů, ať jsou to nemocní, ranění, příslušníci ozbrojených sil v poli nebo na moři, váleční zajatci, civilní obyvatelstvo, tak pokud jde o ty zločiny proti lidskosti, jak ty jsou upraveny v lidskoprávních smlouvách a aplikuje se to, ta pravidla se aplikují mimo válečné konflikty. Ale může to splývat někdy, jako někdy samozřejmě se můžou dopustit třeba mimo válku nějakého takového zločinu i ty jednotky, které tam jsou v zásadě. Takže na Ukrajině třeba na okupační mocnosti mohou páchat ty zločiny proti lidskosti. Já vám mnohokrát děkuji za tento vstup vůbec do té problematiky, která zjevně je nesmírně košatá. Můžu říct, že mě tato debata teda velmi obohatila a jsem velmi rád za váš jako věcný a jako skutečně právnický vhled, alespoň takové pootevření dveří pro nás laiky. Chtěl bych se vás ještě zeptat na to, zda třeba už v tuto chvíli zasedají některé soudní dvory, které by tu problematiku, které jsme se v uplynulé půl hodiny dotkli, začaly nějak postihovat, definovat, žalovat třeba dokonce. No, je několik možností. Pokud je o ten Mezinárodní soudní dvůr, tak ten řeší pouze spory mezi státy, ale Mezinárodní trestní soud vlastně rozhoduje o vině a trestu konkrétních pachatelů mezinárodních zločinů. Ten mezinárodní zločin je něco, co je porušením kogentních pravidel mezinárodního práva a jsou trestáni jednotlivci. A pokud vím, tak prokurátor Mezinárodního trestního soudu z vlastní vůle začal vyšetřovat, co se na té Ukrajině děje a vlastně připravuje nějakou dokumentaci, důkazy o tom, aby mohl eventuálně požádat o předvolání těch, kteří se těch zločinů dopouštějí k Mezinárodnímu trestnímu soudu. Rusko není smluvní stranou, Ukrajina také, ale není, ale v nějaké deklaraci prohlásila po roce 2014, že přijímá jurisdikci toho Mezinárodního trestního soudu. To znamená, že ruští vojáci, kteří operují na území smluvní strany Ukrajiny, tak mohou být postaveni před ten Mezinárodní trestní soud pro válečné zločiny. Takže vlastně oni, tady ta mezinárodní spravedlnost pochopitelně může existovat, ale je samozřejmě problematické je tam dostat. Uhum. A mohlo by se stát, že se tam dostanou třeba, že tam předají Ukrajinci, když je někde zajmou, ale nepředpokládám, že by tam vydávali Rusové. A pak samozřejmě nejsou si jistí nikde jinde, kromě zemí, které nejsou smluvní stranou a nebo nemají nějakou jinou mezinárodní smlouvu o předávání, potrestání těchto pachatelů mezinárodních zločinů, válečných zločinů a tak dále. Teď bych se vrátil k tomu, co jste vy otevřel na začátku naší debaty, a to je pozice OSN a Rady OSN, kde Rusko získalo vlastně nástupnictvím po Sovětském svazu svoji pozici a své právo veta. Znamená to, že v tuto chvíli tedy Rada OSN není schopná uzavřít nějaké jednoznačné stanovisko, protože zkrátka Rusko to vždycky bude vetovat? No, ta Rada bezpečnosti je skutečně jako hlavní orgán, který má na starosti udržení míru a bezpečnosti, tak je do jisté míry paralyzována právě tím, že pět stálých členů má právo veta a jakékoliv rozhodnutí, které není procesní povahy, tak může vetovat. A to se vlastně děje, Rusko to vetuje. Takže tak se snažilo to mezinárodní společenství, zejména Američané, evropské státy, posunout od
Rady bezpečnosti ten problém na valné shromáždění a valné shromáždění poměrně velkou většinou odsoudilo tu ruskou agresi. A zajímavé, tam bylo asi 160 nebo 150 vím, států. Čtyři státy byly proti, pokud vím, jinak vlastně... A pak se nějaké zdrželi teda, jo? Ano. Asi 30. Ale bylo jich opravdu hodně. A ono se tomu říká morální většina, občas se to používá. Když je paralyzována ta Rada bezpečnosti, tak alespoň k odsouzení dojde na této úrovni. A zajímavé je, že tuhle tu agresivní válku Ruska proti Ukrajině odsoudilo mnohem víc států než okupaci Krymu, kde ta většina byla opravdu těsná. Bylo to 100 států, které hlasovalo a odsoudilo okupaci Krymu Rusy. A OSN má 193 členů, takže opravdu to bylo jako tak, ale tuhle tu válku ruskou na Ukrajině, teda speciální, jak tomu ti Rusové říkají? Ano, speciální operace, tuším. Speciální operaci, tak opravdu odsoudila velká většina států a myslím si, že to je velká morální prohra toho Ruska. Poslední otázka v tuto chvíli zazní zprostředkovaně od jednoho z mých Patreonů, který, když jsem řekl, že toto téma chystáme, tak mě požádal, zda bych se vás nezeptal, jestli je vlastně v dnešním mezinárodně právním světě vůbec možné Rusko jako odříznout od toho zbytku světa. Jestli vlastně lze vytvořit takoby dva právní světy, nebo co to z mezinárodně právního hlediska do budoucna může znamenat? No, jako je to samozřejmě špatné, když se takováhle země izoluje. Jako my to vidíme na případu Severní Koreji a nepochybně vzhledem k tomu, že to je jaderná mocnost, která by měla asi nést odpovědnost dokonce za mezinárodní mír a bezpečnost jako stálý člen Rady bezpečnosti. Když přestane spolupracovat, tak pochopitelně to napětí může růst, ty příkopy se mohou prohlubovat a může to do jisté míry vést nějakému opravdu šílenému vývoji v tom Rusku a může to do budoucna působit velké problémy. A to si myslím, že ale není v zájmu mezinárodního společenství, ať už je to Evropská unie, Spojené státy, tak ani v zájmu Číny třeba. A myslím si, že bude vytvořen poměrně značný tlak na Rusko, aby ten svůj kurz nějak změnilo. Otázka, jak dlouho to bude trvat a samozřejmě všechna ta protiopatření, a to je další otázka, která je zajímavá tedy, tak mohou být to jisté míry efektivní, ale otázka, jak dlouho a když se najde někdo, kdo to začne obcházet, tak nakonec vidíme i v Evropské unii, jsou některé státy, které se do žádných razantních protiopatření příliš nehrnou. A zrovna dnes maďarský parlament přijal nějaké usnesení, v kterém vylučuje, že by přes Maďarsko mohly vést jakékoliv cesty zbraní, dodávek a nějakého jiného materiálu. A Orbánův režim, který má 14 dní před volbami, se snaží udržovat s Putinem poměrně přátelské vztahy. Německo se také příliš nehrne, ale asi z pragmatických důvodů do toho, že by přestalo odebírat plyn a roku. Takže je to složité, ale myslím si, že řada těch operací je poměrně, řada těch opatření je poměrně efektivních. A co je na téhleté válce zajímavé, že se do toho zapojili významné soukromé subjekty, významní soukromí hráči, ať velké nadnárodní společnosti, tak si myslím, že občanská společnost v uvozovkách, a myslím, že hackeři představují něco, co v tom mezinárodním právu nebylo nikdy v žádné válce takhle patrné a že jsou velmi efektivní přitom. Takže ten tlak z různých stran by ty Rusy nakonec měl přesvědčit o tom, že není v jejich zájmu udržovat u moci někoho, kdo je zavlekl do konfliktu, za který se normální člověk slušný musí stydět. Já vám mnohokrát děkuji, podepsal bych to okamžitě. Děkuji moc za tento rozhovor. Záměrně jsem nechal stranou to obrovské téma, kterým je otázka mezinárodní pomoci a rozsahu mezinárodní pomoci, případně i vojenské angažovanosti ostatních států, protože si myslím, že to je opravdu samo o sobě velmi hutné téma. A pokud dovolíte, uvidíme, jaká bude odezva, jaká bude diskuze pod tímhletím videem. A já bych potom vás případně velice rád požádal o druhý díl a tímto se i ptám našich diváků, zda by o druhý díl měli zájem. A vám pro dnešek mnohokrát děkuji, pane docente. Já vám moc děkuji za pozvání a také děkuji. Doufám, že vaši diváci, že nebudou zklamáni.
co se dozvěděli příliš. Já vám řeknu, že vím, kdo zklamán bude. Můj kanál už našli různí trolové a zatímco vždycky po uplynulé dva roky jsem se hrdě hlásil k tomu, že mý diváci pod jednotlivými videi, i když nesouhlasí, tak kultivovaně diskutují v drtivé většině, tak v tuto chvíli se tam začíná objevovat občas slovník i občas s ruskými hrubkami, který alespoň zatím diváci tohoto YouTubeového kanálu nikdy nepoužívali. Takže ti zajisté zklamání budou, ale myslím, že tam bude i velmi silné pozitivní ohodnocení. Ale snažil jsem se argumentovat právně skutečně. Trošku jsem ty emoce potláčil. Já si myslím, že jednoznačně ano. A zkrátka, pokud člověk nechce nalhávat sám sobě něco opřené o dezinformační zdroje, tak zkrátka bude muset nějak zpracovat informace, které jste poskytl. Děkuji mnohokrát. Já moc děkuji za pozvání ještě jednou a naschledanou. Těším se případně někdy příště a poprosím o ten link na ten váš mediální naše mediální setkání. Taky to, dobrá, to máte ode mě setkání. Díky a naschledanou. Naschledanou. Díky, že jste poslouchali až do konce, těším se na další setkání u dalších materiálů. Díky za like nebo odběr, anebo ještě více díky za podporu posláním dobrovolné vstupenky, anebo předplatným na www.patreon.com/Petr Horký. Mějte se krásně, těším se příště.